Děkuji vám všem, kteří jste dnes zavítali na městeckou náves a zúčastnili jste se naší akce. A nyní bych si dovolil předat slovo moravské cymbálové kapele Hudci z Podluží. Takže děkujem. Upa ti
covid, protože já jsem tu poslední sladku vůbec neuměl, jako. To je pravda. Tak dáme ještě Gustav Dur. Za starou Břeclavu. Thank you.
chlapci pívejho, chlapci pívejho, chlapci pívejho, chlapci pívejho, až do rána, až do rána, až do rána pívejho, chlapci pívejho, chlapci pívejho, chlapci pívejho, až do rána, až do rána, až do rána pívejho. Děkujeme hlavně tomu nahoře, že nám zachoval přízeň s půlčasem. Dáme, pánové, děkujeme vám a příští rok zase na viděnou! Nebo tam, ty vole. No. Jak já to mám vidět? Nech já taky nevím. Tady můj kamarád mě nešvat, mi říká, Kučo, vyndej ho, půjč mi ho. Já půjč mi ho. Míro, já ho nevydám, ale půjčím ti ho. Co máme dělat teď, ty vole? Strandu. Ono to tady končí, a hlavně musíme taky poděkovat tady Honzovi za veškerou přípravu, o co se snažil. A veškerou sílu do čeho dál, ale nejenom i mě, ale hlavně i Honzovi. Takže děkujeme i mě, i Honzovi. No a budeme se bavit dál ještě. Děkujeme a zatím dobrou.